den, Tomáš Rakovský Remax, Čelákovice. Dneska jsem trošku dál od komína, ale kamarád potřebuje prodat 2 jedničku, tak jsme si udělali menší výlet. Nabízený byt je sice v komplet původním stavu, určený k rekonstrukci, ale na pěkném místě, nedaleko centra. Pojďme se na to podívat. Tahle loď je naše a tamhle odsud jsme natáčeli původní záběr. Parkování je možné hned před domem a u chodu to bude za chvíli pěkné zrovna tak jako u schránek. Náš byt je hned v přízemí na konci chodby. Když projdeme kolem komory, která je naproti, a dáme se za dveřmi doleva, jsou tady vystavěné skříně. Na první pohled je patrné to, co jsem říkal už v úvodu videa, že tenhle byt je prostě k rekonstrukci. Jediným novým prvkem, který tady patřičně svítí, jsou plastová okna, jak se tady toho příliš nezměnilo. Na druhou stranu, všechno je tady funkční a záleží jen a jen na vás, jak bude váš nový byt vypadat. Podům pečováno je. Je zateplený, všude plastová okna a dveře, nové schránky, na přístupových schodech se pracuje. Je na vás, aby se mu byt alespoň přiblížil. Můžete začít v obývacím pokoji. Po celé jeho délce se táhne loďě s výhledem do zeleně a na blízkou školu či školku. No a prý se tady dobře kouří. Poslední místností, kterou si ukážeme, je kuchyně. Žádný převratný komentář mě tady nepadá, snad jen, že disponuje výhledem na barevné popelnice. Abych se pořád jenom neutápil v depresi, pojďme se podívat ven. Čelákovice jsou malé město, ale je tady kompletní občanská vybavenost, dostupná pěšky. Náš dům leží na klidném místě, obklopen zelení, jak se můžeme podívat i z leteckého snímku. Nedaleko je i historické jádro města, které tvoří tvrz, středověký mlýn, kostel a budova děkanského úřadu. Město leží na levém břehu Labe, podle něj se vine 21 km dlouhá naučná stezka až do Lysé nad Labem. Dopravu s hlavním městem zajišťuje především rychlíková tráť Praha-Kolín, čehož spousta lidí využívá k dojíždění za dobrými výdělky do Prahy. No tak co tomu říkáte? Pravda, byt potřebuje nějakou tu rekonstrukci. Ale nízko, v centru, obchod, hospody a další věci jsou tady na krok. Tak prostě neváhejte, zavolejte 739-544-145, přijďte do Čelákovic a já vám to tady všechno ukážu.